Nazdar všichni, zdraví vás Mikey Dreadalist, je tady moje Hot 16 Challenge, díky moc za všech 5 nominací, nebo kolik je vůbec bylo, tak dobře poslouchejte, je to takhle. Dám žavou 16, ale nejsem pedofilní, robot je pořád tu a zase dost aktivní, s Bad Boys máme placku, moc rýmu pozitivní, a chci svět bez nácku, hodně lidi jsou debilní, ať jsem v pořádku, po době nestabilní, asi chci pohádku, abych už nastal milník, přetekl pohár už a moc už bylo sviní, nejeďme pozadu a buďme všichni silní, nebudu říkat už co bysme chtěli a co měli, taky si říkám, že jsme hlavy v řitě zapomněli, za chyby pikat budem, tisíckrát jsme zahořili, nezbyde nám jen panika, až budem mít po prdeli, nezbývá než si zvykat, dokud jsme nerozuměli, nebyla šlamastika, dokud jsme ten rozuměli, zabitá retorika žije mnohem díl než čili, stačila by nám taktika, abychom opravdu chtěli, jo, abychom opravdu chtěli žít, yes, jen abychom lidi chtěli žít, ej, abychom v klidu chtěli žít, to bychom na správném místě srdce hlavy měli mít. Dál nominuju MCs, Piha, a.k.a. Riha, Cold Fanta, Old Hunta, Karozy, Prázyb a z Horsy, Dorsy. Podpořte dobrý věci, podpořte charity, podpořte útulky, dejte prachy tam, kde to má smysl. Yes, hlavně to udělejte od srdce. Díky moc, užijte si to a bavte se dál. Hot 16 Challenge! Boom!